Tak, dneska to bude jednoduchý. Chtěl jsem si udělat jenom tak smažený brambory, nebo brambory na psa, ale nebudu to dělat klasickým způsobem. Vybral jsem si ty nejmenší bramborky, co jsem nakopal, a prostě to udělám na oleju, osmahnu, dám tam česnek, pak to vytáhnu, přidám do misky sádlo, osolím to, očesnekuju a najemno nakrájím cibulku. Nebo náť cibulkovo. Jenom úplně jednoduchý. Mám to moc rád. Tak, jedem dál. Tak, začnem tam skládat brambory. Pomalé, abych si to sakra neublížil. Nedělám to na prudko, to je hovadina, to bude stříkat a já to splním. Pepa mě tady zaspíská za zádama. Tak, dobrý. No, teď to necháme smažit. Co to dá? Nemám to naplno, ten kotel. Nechám to postupně takhle pomalej smažit. Jsou zvědavé, co z toho bude. Mělo by to být fajn. No, jako vždycky, strůhadlo a česnek. Za chvíli to zrychlím na turbo. Tak, s česnekem na druhou kolej. A na první kolej přichází cibulková náť. Tak, já si myslím, že to by mohlo stačit. Ne? Ještě takhle. Tak, aby to bylo trošku zelený. Barevný. Ne zelený, barevný. No, tady se nám zatím smažilo brambory. Takhle to promíchnu, ať jsou všechny stejně. Uvidíme, co z toho bude. Takhle to dělám poprvní z těch malých bramborek. Tak, ať se paří v kotlu. Po 20 minutách ještě pořád smažíme. A už na plné kotel. Ono to bude nějakou dobu trvat, než se to ty brambory osmahnou. Tak, pořád smažíme. Ale trvá to dlouho, než se ty brambory, bramburky prosmaží. No.
Tak teď brambory teda vytáhnu z pánvičky. Vypadá to lákavě. Ony promaštěny jsou tím olejem. Já když tam přidám sádlo, bude to vypadat, že to je hodně mastný. Ale já tam přece jenom chuť toho sádla chci mít. Protože olej ten člověkovi nic neříká. To je prázdná mastnota. Tak, mastný to je, ale jak říkám, já přidám ještě sádlo. Takže, přidáme sádlo. Už to přiblížím. Dám nasekanou cibulkovou nať. No a samozřejmě česnek, ten tam padl sám úplně. No a vezmu zase oblíbený moje dvě vařeky. A začnu to promíchávat. Asi slyšíte, jak to u sebe šustí. Ta slupka je tvrdá, pěkně křupavá, takže já si myslím, že to bude dobrý. Takže brambory vypadají takhle. Už se sádlo rozpustilo krásně. A to není všechno. Musíme solit. Takže osolíme. Musíme, já to mám rád, já tam dám pepř. Trochu. No a já ještě tam dám, když nemám rád, jak se to koření nazývá. Jo, tak to tam dám, tady to koření. Já nemám rád název toho koření. Tak. A ještě to promíchám. Je to koření na brambory a je to